Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. Jsem nakalený, jsem zhulený, takže úplně fantastický na to, abychom zkoumali sekty. Protože Shincheon je jedna z těch sekt, na kterou musíte chodit střízlivý, abyste cítili ducha svatýho, takže když jste skalený, tak nic necítíte. A to je jediná obrana, jak můžeme číst materiály. Dneska totiž líkujeme další materiál, který se jmenuje Types of Didagi Points. Didagi je vlastně takový systém, který se týká nových členů nebo zájemců do Shincheonji. My už jsme několikrát probírali to, jak Shincheonji velice cíleně jako pražská sekta, korejská sekta, je teda celosvětová, ale i v Praze. A už má odbočku i v Brně a pozor, už i v Bratislavě. Na Slovensku začíná se svými sektářskými praktikami. No a oni mají naprosto skvěle vypracovaný systém. Oni, když přijdete, aniž byste věděli, tak jak vyplývá z nahrávek, vy máte za úkol jako ten lísteček, jako prostě ten člověk, který pomáhá ovoci neboli tomu nováčkovi, tak prostě máte za úkol zjistit všechny informace o něm. Jo, tam prostě, když jsem se ho pročítal, tam je třeba, že telefonovali s ním a v pozadí slyšeli nějakého mladšího sourozence, takže vydedukovali, že bydlí s mladším bratrem v pokoji. A takovýhle všechny informace se tam prostě měli zapisovat, jo? To bylo vlastně to BB, ten dokument, jak jsme si o něm říkali, já ho ještě někdy proberu. No a oni v začátku, prostě když přijdete, tak oni, aniž byste věděli, vás typologizujou podle těch Didagi Points. A to jsou různý typy teda osobností, kterýma můžete být a který vlastně, oni vám jakoby radí, jak na ty lidi jít. Jo? Já vám ukážu teda příklad. První typ je vztahový typ, relational type. Charakteristiky takového člověka. Relationships, vztahy mezi partnerama, rodinou, přátelema, spolupracovníkama jsou pro něj velice důležitý. Ale realita je, že jeho vztahy moc nefungují. Je zraněný ze vztahů, protože měl pocit ten člověk, že do nich hodně vdal a pak byl zklamaný, protože to nedostal zpátky. Názory ostatních jsou pro ně důležitý a chtějí naplnit očekávání druhých. Neznají svoji vlastní hodnotu a bez vztahu nejsou šťastný. 5 bodů, jo. A jestli pamatujete, jak jsme probírali různé jako religionistické věci, třeba tu teorii doktora nebo docenta Vojtíška Zdeňka nových náboženských hnutí, kde se mluvilo o tom, že vlastně brainwashing je zneužívání psychosociálních vztahů plus nevědomých potřeb. Jo? Tak tady to přesně vidíte, jako ty různý nevědomý potřeby a psychosociální vztahy. A teď co tam jsou za komentáře? Jo? Co máte říct jako identity Didagi? Ten lísteček má za úkol mimikovat chování toho člověka, mirorovat ho. Jo? A má říkat věci, jako že má třeba říct, existuje teorie ve vztahové psychologii, která vychází z Ericksona a blablabla, jo, třeba. Nebo jakmile najdeš svoji pravou identitu a jakoby ustanovíš ji v silném lidu, který vidí ty tvoje hodnoty, tak si tě budou vážit. Jo. Vlastně použiju ty jeho charakteristiky na to. Jo. God wants you to protect your heart. How can you find your identity? There is God who created us, but who knows what is the best, jo. Pojďme si na druhý typ, jo. Když jste jiný typ. Druhý typ je helper type. Pomáhač. Charakteristiky. Vidí svoje hodnoty. Cítí se milovaní, když jsou používaní a potřební a chtějí pomáhat druhým. Ale často se cítí sami, protože mají pocit, že nejsou dost důležití a přitom chtějí být tady pro ty druhý. Mají pocit, že jejich smyslem života je pomáhání druhým, chtějí být uznávaný těma lidma, hodně se myslí to, záleží na tom, co si o nich lidi myslí a chtějí to naplnit, nedokážou říct ne, když jako jsou vyzváni pomoct, a nevidí svoji vlastní hodnotu. Jo? A opět, komentáře, co jim máte říkat. Tady nějaký další popis, potom třeba we want to be there for others, but we can feel exhausted. Jo? Máte jim říkat takovýhle věty. Nebo once you are connected to the inexhaustible source, you can give to people even more. You
you can even become the mediator for them. Jako říct jim, že vlastně on tohle může dělat zase v tom Shincheonji, jo. Vždycky je to o tom, jak zneužít ty jeho potřeby pro to Shincheonji a říct mu, že to přesně tam může použít. Hodnotový typ. Třetí typ, jo. Vidí svoji vlastní hodnotu podle toho, podle standardu druhých lidí. Snaží se vyplnit hodnoty ostatních, chtějí být uznávaný a mají nízké sebevědomí. Jo. A těm zase říkají, hele, je tady někdo, kdo tě stvořil a kdo pro tebe má účel. Už si něco vytvořila, jo, je to všechno o tvoření, tady takovýhle prostě keci. Purpose type, jako účelový typ. Charakteristiky. Pátrá po tom, co je smysl života. Mají velký potenciál a ví o tom, ale neví, kudy přesně jít. Hledají, co je přesně ta jejich cesta v tom, jako k Bohu, protože ví, že už ho hledají v nějaký formě. A chtějí sloužit Bohu, ale neví přesně jak. A teď tady jsou zase různý typy, jo, co na ně říkat. It's not a coincidence that you have the gift you have. God wants you to use it. You need the light to your way. Jo, prostě to není náhoda, že to máš. Jo, prostě Bůh to chce, abys to použila. Prostě tady vždycky mají přesně věty na to, co mají říct. Pátý typ. Ztracený typ. Charakteristika. Neví, co dělat se svým životem. Jsou pasivní a vypadá to, že nemají žádnou sílu do života. A mají pocit, že jsou naprosto nepotřební. Jo, a zase. Musíš říkat, hele, je něco v tobě. Bůh vidí skrz tebe a vidí věci, které nikdo jiný nevidí. Jo. Pak je tady další tip. Come closer to God. Dojít blíž k Bohu. Jo. Ty jsou zase hodně se soustředí na poznání. Hledají charakteristiky Boha ve svém životě. Chtějí prohloubit svoji víru. A většinou nepřemýšlí nad jako materiálníma věcma nebo starostma. Tak zase. Tady prostě jak je zvládat. Emptiness type, typ prázdnoty. Snaží se dělat spoustu věcí v svém životě, aby naplnili svoji prázdnotu. Málo kdy tráví čas sami, protože by právě tu samotu pocítili. Navenek vypadají pozitivně a happy, ale uvnitř se cítí prázdní a smutní. A dost často spadají pod Enneagram 7. Oni ještě mají další jako enneagramové typologii, kterou vlastně zpracovávají u lidech, aby zase dál jim přiřadili pak toho druhýho jakoby učitele. Jo? Tohle to je jakoby základní, co jim říkat, když jste na té první úrovni. Many scars type, spoustu jizev. To jsou lidé, kteří mají spoustu jizev od své rodiny, matky, otce, mají nízké sebevědomí. A vůbec jako už nevěří, že je nějaký jako dobro nebo radost ve světě, mají pocit, že jsou zraněný. Jo, zase. You will look like gold and silver, which is refined with fire. Budeš vypadat jako zlato a stříbro, které bylo jako očištěno ohněm, jo, to je přesně z Bible. A takovýhle prostě keci, jo, zase další. Family type. Ty, kteří chtějí mít nějakou rodinu, jo? Který chtějí mít nějaký ten smysl v tom, nebo který dokonce mají už jako nějaký děti. Jo, prostě, že mají žít podle Bible, blá, keci. Passionate in faith type, ty, kteří chtějí jako sloužit v nějaký církvi, evangelizovat, šířit doktrín, nezajímají se o teologii. Successful type, úspěšný typ, ty, který chtějí jako nějaký hodnoty, úspěchy mít. Workoholici jsou to vedoucí typy, který málo kdy chtějí být vedený, ale můžete je postavit do vedení. Happiness type, lidi, kteří jsou dost často veselí, ale snaží se tím jakoby zakrýt věci, které jsou v jejich nitru, že mají někdy problém. Jo? Righteous type, lidi, kteří se snaží hlavně... Mají Enneagram 1 a chtějí být hlavně spravedlivý, prostě co nejsprávnější, morálnější podle nějakého společenského charakteru. Jo, a to je 13. typ, já jsem řekl 15, nevím, je 13. typu. No, tak tady vidíte, je to docela jako dlouhý dokument, kdybyste mě někdo zájem, tak můžu vám poslat celý, je to jeden z líklých tajných dokumentů. A vidíte opět, jakoby, jak vy tam přijdete a vy netušíte, že lidé, kteří se tváří jako vaši přátelé, vám byli přesně přiděleni podle nějakého Enneagramu. A ještě vám říkají věty, které jsou přesně podle The Dougie Points. Ale takhle to tam pak funguje.
No tak jo, dávejte si pozor na sekty, budu rád, když podpoříte můj channel, podívejte se určitě do komentářů a do popisku a mějte se hezky.